štace v Japonsku, Kobe. No, to bylo taky zajímavý, protože tam jsme vlastně byli, tam může hrát jenom vlastně trojice cizinců. Jo, tři cizinci, vy jste byli tři Češi. Tři Češi a většinou tam jsou Brazilci. Jo, tam se, musím říct, že je těžký se dostat a tam bylo to štěstí, že tam byl trenér český, byl tam Pavel Řehák, předtím tam byl Ivanášek, takže vlastně oni mě oslovili, jestli bych tam chtěl jim pomoct, protože ten klub v té době nebyl jako na tom dobře. Já jsem tenkrát měl ještě rok smlouvu v Gladbachu. No to právě jsem se chtěl zeptat. Ještě rok platná smlouva v Gladbachu, tak to muselo být hodně lukrativní, ta japonská nabídka. No, bylo, protože... Sushi, all you can eat asi, počítám. Přesně tak, a mě bylo 30 a já jsem v té době chtěl ještě něco jiného poznat. Takže vlastně já jsem samozřejmě, tak ano, mám zájem, ale řekl jsem, mám ještě rok smlouvu v Bundeslize v Gladbachu a musíte mi to vynahradit nějakým způsobem, jo. I když to bude třeba trvat jenom půl roku. Což se naplnilo a vlastně tak to oni mi teda... Ale stačilo, vynahradil. No samozřejmě ten rok, teda co bych si vydělal v té Bundeslize, tak jsem si tam vydělal za ten půl rok. Jo, v tom Kobe. A ještě sushi. A ještě jsem se tam naučil jíst sushi. A hlavně, vy jste tam byli s Martinem Millerem a Palem Horvátem. Hlavně s tím Horvátem mě to zajímá, jak to tam probíhalo, jako to musela být divočina občas. No tak byla, musím říct, že občas jsme se pobavili. Jaký zážitky mě zajímají teď? To nevím, no. Horvý je otevřený. Zážitek byl podle mě jeden, každý ví, že je, vždycky, když přijde nějaký nový hráč, tak je zápisný. Ono tady v Čechách, to je taková tradice, tam se to moc, jako, ne, tam se to nezná v Japonsku. Ale my jsme to zavedli. My jsme to tak nějak zavedli trošku, že teda, když jsme tam přišli jako noví, takže bychom je chtěli ženy pozvat, jako, že to je jako zápisný, to je tradice v České republice, takže bychom to mohli udělat i v Japonsku. Takže, no, ale ty to kvitovali spoluhráči, ano, že teda půjdeme na večeři. No a u nich je známo, že oni nemají ty enzymy na ten alkohol, že špatně střevávají. No a tak vlastně my jsme takhle pozvali po tréninku, tam se trénovalo brzo ráno, protože tam byly horka, takže vlastně my jsme, já nevím, 10 hodin jsme měli konec tréninku a jeli jsme do restaurace, no a ve 4 hodiny odpoledne jsme zjistili, že už tam jsme sami. Protože, máte zase enzymy dobrý, že jo? Protože vlastně de facto my jsme postupně všichni odpadávali, jo, ty japonský hráče a odváželi taxíky různě, no a ve 4 hodiny odpoledne jsme tam seděli já, Martin Miller a tak koukali jsme na sebe a už jsme tam neměli nikoho, jo, takže to bylo takový vtipný, jsme říkali, že takže ty Japonci nic nevydrží, no. Tohle se neujalo, počítám, zápisný. No, ono se jim to líbilo, ale říkám, no tak moc jsme tam nepohovořili s nima, no, takže jenom krátkou dobu. A pak se to ještě opakovalo za ten půl rok, asi dvakrát jsme byli pak na společné večeři, ale teda už ne takhle náročný, no. Tam ještě takový tradiční, tam opravdu jako je hodně ta společnost hierarchická, že tam ty starší hráči jsou privilegovaní a ty mladí fakt to tím čistě kopačky. Nebo jim dolívají. Tam je tradice, že vlastně mladí hráči dolívají starším. Takže, jo, takže, no to funguje i v Česku. To mám zase já jednu historku se současným asistentem Slávie Zdeňkem Houšteckým, se kterým jsem se potkal ve Spartě Krč. Jako 16-letý, talentovaný samozřejmě velmi hráč jsem tam přišel. A Houštický mi říká, a co ty máš za nohu jako velikost? A já říkám, no 42,5. A on říká, no tak mám nový kopačky, jak mě vyšlápni dneska. Takovýhle jako věci, že skoro jako to umývání kopaček. No, tak něco podobného fungovalo Japonsku. Houště by mohl do Japonska na příští štaci. Mohl. Tam by si rozuměl s klukama. Tam by se mu líbilo určitě, no.